Sponzor pořadu Gamesell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách Gamesell a Facebooku. Vážení diváci, já vás zdravím u dalšího, tentokrát třetího partu z hry South Park The Dick of Truth. Ne, je to Stick the Truth. A jde na to. Tak my jsme udělali tady u Tweaka v kavárně. Jsme udělali pro něho quest, takže tady vám ukážu. Jsme pro ně udělali toto, hot coffee, takže tady vypadá Tweak, že vás to zajímalo. No a dneska se vydáme semka nahoru, do Kanady ještě nepůjdeme, tam ještě nemůžeme. A musíme najít Manbeer Piga a... To je tak asi zatím všecko. Takže dneska pojeme tady toho, pro toho Alana Gora, který byl tady minule. Zkusíme najít toho praso, muže, medvěda a uděláme ještě to Flower for Princess, takže uděláme pro Kennyho kytičku. Takže dneska to bude ne zaměřený na příběh, ale spíš na, jak bych to řekl, spíš zaměřený na ty úkoly. Tak, jinak nastavil jsem to na 25 fps a mě to nahrávalo jako fraps. Nová zpráva. Jinak, teď si nastavím toto. Vypadám jako úplnej krutej negr. S vasama. Takovejma a si upravíme toto. Tak. Cení a takhle. Tak, došla nám nějaká zpráva pro Týka, takže toho si možná nikdy najdem. A tady je bezdomovec, s kterým můžeme mluvit, ale on se mi nechce. A jdem dál. Prosím, mi to seká ještě víc jak včera. No to je fuk. Tak jdem na tu farmu. To je dobrý. Ten Patr se je prostě nejlepší. Barn K. Tady zení nahoře to vím. Tam jsem už byl. A tady je seno. Musíme někde najít toho Main Piga. Neví jak se jmenuje. Tak, nic. Tak, svině mrňavý. Jinak ještě jsem ho nehledal, protože jsem ještě, jak si to nějak neto nedělal. Help Gore find Softspark. Tak. Tady by měl být. Tak, quest. Manbeer Pig. A tak mi by se to vyskulit. Tady není, to je jasný. Co by tady dělal, že jo? Tak, tady možná bude tady a... To je jedno ze tří míst, pak ještě... Pojďme k Jimbovi, po cestě splníme nějaký z těch trošku hlavnějších úkolů. Tak, a jdem dál. Tak. Jde mi to na 20 fps, což je docela na hovno, ale hol, co se dá dělat. Hej, proč to takhle jede? Možná, že kdybych jel na 40 fps k nahrávání, tak by to možná jel navíc, na těch 30. No to je fuk. Tady je Alan Gore. Al Gore. The stick is on! Yeah. You have to prove your maturity to see this movie, and you can't because you're not a sufficient egg. What the fuck? Tak, Jimbovy zbraně jsou kde? Ty jsou po cestě nahoru, takže jdem tu má. Kolem domu toho Černocha. Černo, nevede tam nějaká? Když by tam třeba vedla Timmyho dopravka, asi ne. Tak, tady je furt ten, to někdy musíme nějak sejmout a zneškodnit ho, aby už se nesedl. No, tak zhledem k tomu Jimbovi, tam bude asi nějaká cutscena. Takže tu vám ho nechám a v pátým díle se tady vydáme do téhle věže za Mongolama. Ale tady toto si vezmu. Další Jimpokomončák.
A to bych musel rozmrazit. Tak, další. Tak, tady je City Walk. Asi půlka z vás ví, co to je. Tak, tady je nějaká fast traveling zóna. Hele, Kennyho otec. Krutý, ahoj. Kennyho otče. McCormick. Tady kanál, si chápu. Battle Cap, oh yeah. Tak, tady je... Skibelenet Kuntkutejas. To mi něco připomíná, ale to je fuk. Tak, jdem k Jimbovi. Obejka cena asi. Takže já vám to nechám. Tak ne, nebude. Hello there, Jimbo and Ned. Well, what brings you here today? Business or pleasure? Or vengeance? Vengeance! Víte, co toto? You've come to the right place. To je ono. Takže. Howdy there. Haven't seen you before. You must be the new kid that moved to town. And you're into hunting, huh? Well, my boy, you've come to the right place. South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death enthusiast. Ain't much I can sell to a miner, thanks to the stupid Democrats. But if you could prove yourself a real hunter, I might be able to get you some better stuff. You should buy a copy of The Hunter's Guide to South Park Wildlife. This book thing you hear. Tak, takže můžeme mě něco koupit, ukáž, co máš, zbraně. Jo, pěkný, pěkný, oh. Ty krása, to je poškození jak kráva. Tak, takže možná nějaký vybavení a plynovou masku, to si vezmem, to koupíme určitě. To je hodně luxusní. A to, protože to si myslím, že bude asi hodit. The best part of hunting is bragging about it to other hunters. A říkají něco o tom, že tady jsou prostě nejlepší. Tak, tohle je to zrovna, co jsem říkal, že máme najít. Co to sakra je? Oh bože. Jaký zhnilej onen. Párek. Tak jo. Takže, máme jo. Koukneme se, co teda máme dělat. La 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 la, tady. Tak, jsme tady, Lens. Tady Lens, jakože nejsme, ale jo, budiš. Tak, we are something the project is from the security. Jo, chápu. New message for, tak. Už jsem to možná pochopil, možná ne, ale... You remind me of a guy I served with in Nam. What can I do for you, new kid? Shot and killed any of them animals in the wildlife guide? I'll make it worth your while. Jasně, chápu to. Chápu. Jo, dobrý, chápu už. Dobrý. Takže myslím, že budeme dělat rovnou teďka ty questy, jakože příběhový. Kašlu na nějaký vedlejší, ty si uděláme však v nějakých jiných dílech. Teďka totiž jsme dostali, já jsem to už pochopil, já jsem si to spojil. Takže si můžeme dát plynovou masku. Což znamená, že... Tam holka s plynovou maskou. To znamená, že ten týpek, co to tam stráží na nás, nebude moct. S tím pepřákem. Takže velká výhoda, bych řekl. Pro nás. Tak, my si zajedeme. On je kde? Jo, vlastně jsme tady po cestě, tak na to kašlem. Jdem tam. To vypadá luxusně, tyjo. Taková plynová maska to dá. Jak mnoho jde mě 45 minut, což je docela slušný. Serte si, ale. Nedoženete, já mám plynovou masku. Tak. Pojď. I warn you. What the fuck? Oh no! Tak, teďka ve boj se strážním a dostaneme tu jeho zbraň, což je tady ten obušek. Což je neskutečně krutá. Věcička. Protože ubírá to fakt dost a můžete si vzít, takže to je super. Žijte jeden. Tak. To na něho. Jak možná budu skrývat kurzor, nevím ještě jak to udělám, ale spíš asi ne. Jo, aha, sorry, já to zapomněl, že jsem zapomněl kryt. No teda kryt, zapomněl, že to jde odrazit. Ne kryt, ježiš.
Tak, jdeme do něho hemrem. Hop, jeden. To bylo hodně. Au. Jo, jo, tak. Hajzle, jeden. Ty co do mě jdeš tím? Hajzle. Tak je úplně natažený, víte co, jako pojď do mě, pojď ze zadu. Tak, museli jsme jeho ušek a jdem k... Já furt nevím, jak moc se jmenuje, tyjo, ty černoch. Token. Craig, token, jo, to je on. Tak, jo, jsem kasi ještě zajdu, protože je ten baťoch. To nám dá ten revive, něco. Aha. Jo, tady je cesta, tak. Co na to, jakože je bohatý, tak teda už se moc věcí nemá, jakož ty garáži, no, jako plachetnici a baseballku. Tak, co tady máme, hele, fear. Není, jo ne, není to čepice, to je jich. A že co uděláme, my tam přijdeme a budeme mít stejný vlastně jako token. Takže budeme mít úplně, o, token. Že tu jsme černí, což nám k tomu docela napomáhá. Takhle to uděláme. Tak, počkej, jaký to má damage? Má to dokonce menší damage, protože máme třikrát a tohle má... Jo, takže na ten úšek já kašlu. Je možná někdy si ho nějak jakože vyzkoušíme. Tak, jsme si tady z ní zdali něco a jdeme k němu. A, Pokomončák, sakra, to je zase jméno. Já ho chci. Jo. To je asi parodie na toho, na... Yeah? Can I help you? No. What's this? Oh, the elves took the stick again? Hang on a second. Thank you for thy message, traveler. I shall make haste to Koopa Keep. Mom, can you drive me to Eric's house? Tak, máme tokena. Co to chtěl říct? Jo, tady ten čin pokomončák, co jsme teďka dostali. Už má respekt, hele, dívejte, jo. Už nás pozorujeme takhle za toho. Takhle za ty budky. Ten čin pokomončák mě docela připomínal toho. Charizarda? Myslím, že on se tak jmenoval. Tak. Tím pádem, co teďka máme? Za chvíli bude další level, což je dobrý. Tak. Return to Cartman Cell blablabla record. Dobrý. Takže jdem semka, přeteleportujeme se k Cartmanovi domů. Přímo do Koopa Keepu a dáme to. Takže tenhle, budeme dělat ukázka. Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the... Wait a minute. Where's Feldspar? Where's my level 12 thief? Hey, yeah, where's Craig? He's in detention. What? He flipped off the principal, so he's in detention again! Oh my god. If they've locked away our thief in detention, we have no hope of getting back the stick of truth. We have to break him out. Ah, no way, man! Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble! Getting into trouble is a risk that douchebag is willing to take. You have to break out our thief, douchebag. But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic. Meet me at the training barracks. It's time for you to learn. Dragon shout. Právě jsem asi zjistil, že to je úplně brutálně ten zvuk posunutý. Nevím, čím to je, ale to se prostě posouvá. Možná tím, že to je na těch 22 FPS, ale je to divný. No, to je jedno. Tak já to ještě to zkusím nějak s tím něco udělat. Tak, mám jeden agility point, takže to dáme do... tohle, to tím používám ze všeho nejvíc. Tím pádem máme třetí level, léva. A ten si konec, co tady můžeme ještě si dát. Tak, můžeme si dát tuhle čepičku. Silent PP, to je dobrý. Return a takhle. Tak, koukneme se tady. Hele, tady něco je na zemi. Co tady asi nechal někdy. Kdo ví kdy. Tak,
Další příběh je kde? Meet Cartman Training Grounds. Tak, dobrý. You fight well, douchebag. But to truly succeed in combat, you must learn to harness the power of your fight. Farting on an opponent at precisely the right time is key to battle. I shall show you how it's done, but first, you must take the gentleman's oath. You must promise to never, ever fart on anyone's balls, okay? Farting on an opponent is necessary, but farting on someone's balls is not cool. Do you understand? All right, then let's begin your training. To conjure dragon shouts, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole. Like so. Then, let it rumble inside you, and... Dragon shout! I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon shout! Now you. Ready? Dragon shout! Find the frequency! Tak, no, that was like a dragon peep. You gotta let it all out. It's a mighty roar! I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon shout! Now you. Ready? Dragon shout! Thank you. Find the frequency! Don't Let's be polite, dude. Just let it rip. Pippy. So I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon shout! Now you. Ready? Dragon shout! Tohle ještě na dlouho, jako se mi zdá. Find the frequency! Hold! Hold! Bože, nesnáším tohle. You gotta let it all out. It's a mighty roar. I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon shout! Now you. Tak, počkat. Dragon shout! Find the frequency! Musím držet, sakra. You have to trap the air. It's like a fart, but in reverse. I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon shout! Now you. Ready? Dragon shout! Nebo učit, jak mám prdět. Find the frequency. Hold. Hold. Do prčic, co nejde. Don't leave the air trapped inside. That's dangerous. People die like that. Tu nejde přeskočit. I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon shout! Jo. Now you. Ready? Dragon shout! Takže. Find the frequency. Hold. Hold. Prčic. Come on, you have to trap the air. It's like a fart, but in reverse. Ježík, to musel jako žít mačka trošku víc. Suck it in. Let it rumble. Dragon shout! Now you. Ready? Typová z BMW se učit pohodit jak prdět. Find the frequency! Hold! Hold! Jasně, chápu. Aha, já jsem si nevšiml ty šipky nahoře. Tam byla šipka, co to musí dělat podle toho. Bože, já jsem pitovec. Could it be that the prophecies are true? Could it be that the Dragonborn has come at last? Dragonborn, no. Now let us try your skill on Bože. A real opponent. Hey, Princess Kenny. Could you come here a sec? Shh, don't tell him. Okay. Just real quick, Princess Kenny. Sir Douchebag wants to show you something. All right, you two. Spar! Sir Douchebag, show Princess Kenny the magical powers I have taught you. Tak. Držet. Co to bude tady tohle vyrovnat? Takhle. That was fucking hilarious! Dude, that was fucking awesome! Okay, good job, Sir Douchebag. That was sweet. Thanks, Princess Kenny. That's all for now. Okay, but dude, seriously, remember, don't ever do that on someone's balls. Okay, seriously. You have mastered dragon shafts. From now on, it will be easier for you. Tak, tohle byl Dragonborn. Taky asi spell. Kenny will assist you on your quest. To dobře chápu, tak. Now go get Craig while I rest and relax upon my throne. Bunny unlock. What the fuck? Cože? Body unlocked. To je kde ty, kolik ty byl? Hej, máme či pokomončáky, když tak. Bota. To je jaký botamon, hele. Tak. Tady mám nějaký věci, co jsme měli a co ne, tak dál. Je tady to opravdu hodně. Tak, jdem na to. Go to the school. Takže pojďme dneska ještě do školy. Tam to už ukončím, protože už taky to dost dlouhý. Head over to
over to the school and find Craig. Takže máme jít do školy a najít Craiga. Tím pádem si tam asi zajedu, jsme tam kolem toho už byli. A nejblíž, jo, půjde takhle. Tak, no je to v té škole, což je dobrý. Tak, máme najít Craiga teďka. Tak. Craig, this is detention, okay? Stop looking at your watch because you're here for 3 hours, buddy, okay? Whatever. Now don't think your friends are gonna come bust you out this time, Craig. My name is Feldspar, and I'm a level 6 thief, and the humans will soon rescue me from this tower. No, your name is fucking Craig Tucker, and you're in detention. Now start doing your homework. Okay, I've got all the doors sealed, and I've got hallway monitors working overtime. Nobody's gonna save your ass today, Craig, okay? Fakt se mi zdá, že ten zvuk je posunutý, a to do vodost, jakože. Takže za to se fakt omlouvám úplně strašně, ale to je těma, že to jede na 24, nevím proč. Normálně je to včera jenom na 30, teďka to zase jede na mě. Excuse me, but school is out and no students allowed on the premises until tomorrow at 7:30 a.m. You are in breach of school law and must be punished. Tak ty se chceš prát, zrsku. Tak, pojď. I'm gonna get grounded anyway, you might as well. Magic, what the fuck? Dragon shot. Ježiši Kriste. Tak jo. Tak. Sword bunnies. Kelly princess. Oh, ne. Ne. Děláte si srandu? To jako můžu hrát teďka za Kennyho. To je krutý. Kenny s bohou. Če. Šarm. Tak, why not? Ty krávo. To je tak zvrhlý, až je to úplně ultra. Hýbr krutý. Tak, dáme mu... královskou pusu. To bylo rychlý. Ještě se dělá někdo prdel. Tak to bylo dost dobrý. Oh, God damn it. Here they come. They're gonna get you, Craig. You're not getting out of detention. I'll be out of here in 10 minutes. Ano, pan Mickey, ano, ano. Dobrý. Ukradem ho. Guess a button. My jsme už 3? Ne, počká, já jsem ho změnil za toho, za... Matarse, to je skvělý. To se mi líbí, hele. Tady jsem ještě nebyl, takže teďka se budu dívat, co tady všechno najdu. Protože... Je to bude zajímavý. Tak, jdem. Máme jít asi semka... Do... Vedle. Tak, jdem. Bože, to je asi nějaký dungeon, nebo něčím takovým bych to přirovnal asi. Intruder alert! Initiate security protocol! Good. Yes, yeah. Tak, koukneme se do skřínky, tady máme nějaký věci, dobrý. What the fuck? A to bylo jako co za ultimátní útok. Ježiši Kriste. Ty zrzci ani o tom nevěděli to. Chápu, tady budou jako záporáci zrzci, takže... Pojď, dělej, pojď, si nesedneš, hele. Tak to postral. Hele, Kenny ti dá pusu a ty padneš, příteli. Tak. A teď Kennyček, můj milý mazlíček, pojď.
Charm. Tak. Ne, Cannibal, dáme tam mečíku a dáme tam Rorkis. Pojď, dáme mu pusu. Pusu. Já se z toho pobnil, chudák. Kenny ten taky, tak já to není zrovna dobře, jakože. Tak. Tak, použijeme na luk. To bylo dobrý. Shield, děláš takovou srandu. A co, jako, co si jako myslíš, ale, že dostaneš? Přes zubu dostaneš leda. Tak, ti dá pěkně ponožku jednu do obliče a budeš šťastný, ale. Poděláš. Nedávej si kill. Teda nedávej si zranění, dobře. Tak, no. Tak. Ty ještě, dobrý, teďka bych ho mohl dát, protože on má méně životu než... Že ho zaspírám, ale on má ty nůžky, bože, on má nůžky, už se bojím. Tak počkej, nedoraž ho, dej mu pusinku, pojď. A muck. Tak nic. Jsem čekal k něco trošku jináčího. Your defense down, cio, ty se mě budeš dovolovat. Tak to ne, chlapče, ty to ne. Oh. Cool. Tak. To tancuje chudák. Dobrý. Určitě bych nechtěl bojovat za sousmarský krávy. Půjdi s tím papírkem, chyčůrek. No to je fuk. Rule Butters? Takže ho najít klíč. Tady to otevřem. Ohoho, to si vezmu na to. Je mi jedno, kolik to teďka bude mít. Je mi jedno, kolik to teďka bude mít, ale... Tak, tady se zbudu. To se ke mně hodí zhruba. To a jo, tak to je on čo. Tak, quest. Get door, jo. Takže mám jít k panu Mekýmu do toho, do kabinetu, nebo... Do té ptákoviny, kde on vlastně bydlí. Teda bydlí. Bydlí. Tam prostě kde on je. A nevím, jak to mám dělat, jakože. Tak, jdeme. Jdeme, hele, jakože, co by se to hodilo? Teďka nějak jakože nevím, kam mám jít, hele. Takže tady nemůžu, což je docela štve, jako. Takže to musí jít jako mají dva. Jo, ne, to je blbost. To asi nic. Tady něco nejde. Počkat. No, jsem si pomohl. Tak, to asi nic. Že jdem dál. Něco jste mi měl udělat, ale co? Jasně, chápu. Jo, se to vlastně nedá jít. To je znovu tudy. Téma to je znovu tudy. Pokud se nevím, tady by se měl zalézt. Proč? To by mělo jít jakože, ale jak? Jak na to?
nic, třeba by se dalo jít, ne jo. Vyhrnul tě z kvé. To bylo aspoň nějaký přeštělení nebo něco takovýho. Jasně, chápu. To bylo dobrý. Takže jo, aha, my jsme se jako měli jako nalákat na Kennyho, na ty jeho prsa, pěkný. Když to je kluk. No to je fuk. Tak, jdeme se ukázat. Tak, to nic zase nepotřebuju. Save. USS. Tak. Asi, tady bude asi ještě něco dělat. No to je fuk. Takže jdem dál. Hajzli jedni ušatí červení. Sakra, to ne, on má mob. Co budem dělat jakože? Tak, ty bys mohl jít člověče, to by dám šarm. Ty mě úplně zabijí toto. Ale fakt jakože úplně. Kenny ten stejně před ním má na to tyjo, na... What the fuck, co to sakra bylo? Pokud jsem viděl dobře, tak on vyvolal myši, který zabili většinu lidí tady. Jak je to normální toto? Hej Kenny, hustý, ahoj. Se stopkou životu, pěkný. Tak, počkej, já ti dám lehk tvár, hele. Bude tady ten, co to je? PowerPoint, a uděláme to znova, jo? Hele, dívej. Tady. Tohle je prostě úplně nejvíc epic, jako. Abych řekl pravdu. Prostě když... se Kenny obětuje a... Damn it, you hallway monitors need to stop playing around. He's got the brass key. He's some kind of dragonborn. Now look, this is detention time, not time to play Dungeons and Dragons. And besides, he's never gonna get inside here because to open the door you need the gold key, and the only way to get the gold key is by getting the silver key. Okay, which even if he has the brass key, he still hasn't made it past the boss level. Okay. Tak jo, dobrý. Okay. Tak, vykrademe. Dragon Ball, ne, to je Dodgeball, ach jo, smůla. Tak. Já jsem tady toho souboje se úplně lámal smíchy, protože jsem fakt nevěděl jako co může ten Kenny udělat tam s tím, a nakonec se stalo tohle. On mě to prostě úplně dostalo. Tak. Co jako? A stala vista, židi. Ne, takhle. Musí to nějak... Chytni. Tak jo, takhle. Chudáci. Já jsem tam sejmulo. Perimeter.
Tak, to asi je tohodle. Tak, co by mohl si mu tyhle, jo. Takže bych to vzal tudy a tyhle se možná něco dalo, ale nedalo. Tak, to vezme takhle. Aha, chápu. To bylo dobrý. To bylo dost dobrý, hele. To se mi moc, moc líbilo. Hele, umbrella. Pustí. Tak, to můžeme zničit. Jo, to je nějaký, který ho unesli asi. Počkej. Tak. Ne, počkat, není to Craig? Nebo koho to máme najít? Craiga. Je to Craig. To je jasný. Tak to je hustý. A prosím tě. Tak. Takže teďka musím jít kam, hele. To je docela zajímalo. Kam bych se mohl... Tak jdem. No a teďka jsme měli tady do té učební místnosti. Nevím, jestli to byl Craig nebo ne. Tady ne ještě. Tak půjdem tady semka. Taky ne. Tak půjdem tady semka. Taky ne. Ne, sakra, co jsem měl udělat. Musím přečíst, počkat, tak. Tady to je. The dark focus find you gold key in Mickey's office. Kde má, vole, Mickey to kancelář? Počkat, co to bylo. Hele, Čipo Komunčák, hustý, to si beru. Podle Saurus Rex, hustý. Tak, počkat, kde je Mackieho? Computer Lab Faculty. Jo, a jsem ještě nešel semka totiž, víte co. A tady taky je za ní. What the fuck? To je třída. Kam mám jít, sakra? To je nějaký čudný, to. Tam já už nemůžu. Tak, co je tady? Helter patch. Dobrý. Fudák, nechápu, co mám dělat. Tak, faculty only. No a teď čeká výsledný message from token. Teď mám novou zprávu od tokena. No. Jasně, jasně, chápu, hele. Tak nic. Já fakt nevím, tyjo, kde tady se dá jít. Tady se nikde nedá totiž zajít, víte? Mám hra nikam mám jít, ale nikam, hele. Kenny se tam modlí, chudák, tyjo. No. Myslím, že tohle už necháme na příští díl. V té škole už to asi ukončím. Takže jo, takže pokud se vám tenhle díl líbil, chcete další, tak zanechte like, zanechte koment, odběr, cokoliv, co chcete. A příštího dílu, kde asi snad přijdeme na to, kam máme jít. Kam mám jít, spíš já, ne vy. Co už nemůžu semka, hele. Se uvidíme asi. Co jiného, že bychom dělali, než se viděli.
Ještě zkusím jednu věc, ale je to čistě nepravdě, krajně nepravděpodobný, takže... Cipěj. Tam tady za těma gotikama dozadu a tam zkusíme otevřít ty dveře, co tady jsou. Tak ne, tady to nejde. Tady to taky nejde. Takže nic. Já se s váma rozloučím tady odsaď od nich. Tady mezi nima. Takže díky, že jste se koukali, snad se vám to líbilo a pokud ano, tak zanechte like, koment a se s váma loučím. Takže díky a čau čau.